Dobrý den, jmenuji se Radovan Výsmek a zajímá mě rozvoj oblasti vzdělávání na krajské úrovni. A co vy? Jste na tom podobně? A zvažujete, zda využívat průvodce strategickým a akčním plánováním? Uvedu vám 3 důvody, proč se vám to vyplatí. Důvod první. Společný jazyk, to znamená porozumění a jednotný přístup. Sami víte, jak je důležité si s partnery rozumět. Při naplňování cílů vašich strategií je velmi důležité, aby všichni zúčastnění aktéři, pracovníci krajských a obecních úřadů, krajští a obecní politici, školy a vzdělávací instituce, zaměstnavatelé, knihovny, muzea, věděli, co a proč právě dělají. Ne jako ti babylonští. Průvodce využívá jednotný přístup k tvorbě, realizaci i vyhodnocování vašich strategií. Postupně a názorně provází jednotlivými kroky procesu a sjednocuje názvosloví. Důvod druhý – spolupráce v území. Je skvělé, pokud ve vašem území máte školy, mapy nebo jiné pro vás důležité subjekty, které mají stanovené své strategie a jsou na cestě k jejich naplnění. Problém však může nastat, pokud se cíle nebo způsoby provedení rozcházejí. Takhle by to ani Babyloňané neudělali. Zavedením jednotného modelu akčního plánování do vašeho kraje a u vašich partnerů vám umožní sjednotit snahu od počátku celého procesu až po dosažení vašich společných cílů. Spolupráce je motorem rozvoje a úspěchu. Důvod třetí. Získáte kontrolní a hodnotící mechanismus. Už máte společné strategie? Už se spolupodílíte na stanovených cílech a cílů dosahujete? To je skvělé. Nezapomeňte však na vyhodnocení celého procesu, tedy takzvanou evaluaci. Průvodce i zde sjednocuje postup a možné následné kroky. A víte co? Využijte jej i ke kontrole a vyhodnocování činností vámi zřizovaných organizací. Ale k tomu už Babyloňané nedošli. Společný jazyk, spolupráce v území a kontrolní a hodnotící mechanismy jsou 3 pádné důvody, proč využívat průvodce strategickým a akčním plánováním. Staňte se iniciátory jeho využívání ve vašem kraji a iniciátory spolupráce ve vašem území. Uvidíte, že se vám výsledky brzy dostaví. Ať se vám daří.